Čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa, který bude fotbalový video takový. A dneska se staneme trenéři týmu Leeds United FC. Začínáme v druhé anglické lize a tuto epizoda bude do 10 sezon a do 10 sezon musíme vyhrát Ligu mistrů. Pokud se nám to splní, tak to bude nejlepší. Začínáme v druhé anglické lize a doufám, že se posuneme dál. Třeba, že tenhle rok hned postoupíme. Jako mohli bychom. Kolik postupuje? Kolik jich postupuje? Kolik jich postupuje? Tady? 3 postupů, to bychom mohli. No, dám se kouknout na můj tým. Teda. Uděláme základní 11 lepší. V rámci budeme mít 4-3-3. Tenhle útočník je nejlepší, tyhle útočníci jsou nejlepší. Lavička teď. Brankář takovýhle nejlepší, tenhle obránce. Je lepší tento obránce teda, i když má zálohu. No a teď prodáme některý hráče, kteří jsou úplně leví. Prodám. Někteří budou lehce prodat, někteří to je těžký prodat. Někteří tuhle hru možná znáte, někteří ne. Prostě jsme tady trenéři jednoho klubu. A máme kariéru. Tak jo. A jdeme na nějaký zápasy, si jdeme teď pustit. Budeme hrát náš první zápas, který bude proti Midlesbrough FC. No, jiný tým, OK. A prostě přípravní zápasy budeme hrát vždycky na 100%, i když jsme venku. Protože jsme se trošku naladili jako na ligu pak. No, budeme muset posily nový. Když dám vyhledání. Já mám jenom 30 000. No tak ty asi úplně nekoupím. No. Mám jenom 30 000. Hráči do 30 000. Tady jenom 3 000. Jo, ano, počkat, věk. Zase to nebude úplně lehké. Od Slávě, že bychom koupili někoho. Že bychom koupili Birmu. Zkusíme Birmančeviče.
záložníka od Slávie. Jo, tak to je nejhorší. Tady toho záložníka ještě. Nakoupíme to nejvíc hráčů, to je to tady. Teď bychom ale potřebovali 4 obránce aspoň. Ne, tenhle ne. Obránce. Není žádný obránce. Hostovačku. Ty nemá zájem. Škoda. A zkusím, no. Tak. No, potřebovali bychom vylepšit ten tým nahoru víc. No jo, někteří týmy to tak mají. Že potřebujeme víc dát nahoru. Ještě vám říkám, dneska 10 sezón nedáme dohromady hned na začátku. To nedáme prostě, ale pokusíme se aspoň něco udělat. Třeba půl sezóny dáme. A budeme to také mít po kouskách. A protože to by bylo hrozně dlouhý video, takže to bude po kouskách jenom. Takže se těšte na tu kariéru za Leeds United, protože, ale ptáte se, proč jsem zrovna vybral tenhle klub, protože tenhle klub mu trochu fandím v druhé lize. Jako nefandím mu úplně nejvíc, ale nejvíc fandím Spartě. Praze, jo. No tak pojď. Červenou kartu dostali. Jsou na přípravní zápasy, ale to nám nevadí. Zatím máme 7 bodů v přípravných zápasech a je půlka sezóny. Takže tak. Teď musíte s hráčem, jo. Veselák. Za mě nikoho nebude koupit někoho. Mám jenom 30, no a jeden 21, 26. No, jako někteří 17 po 17. Až najít drobáky. Hlavně musíme prodat některý. Za velkou lapálku, jo. Jo, máme Birmančeviče. No, nemáme ale dost peněz. Teď musíme někoho, no aspoň, že máme Birmu. Birmančevič, hej, hej. No, hodně nám to vylepšilo. No a začínáme v lize, kde je teda 8 klubů teda. No, bude tam hodně klubů, no. Leeds United. Bereme, no tak už ne. Nějak nastavit 50 třeba. Ty logo, to jsem nedomyslel a první zápas prohrájem.
No, tak jsme dohráli. No. Je nás tady 24 klubů, kámo, my hrajeme 46 zápasů. Ty 46 zápasů. Tak to je, kámo. No tak my musíme dostat hlavně teď peníze. Nikoho teď nenakupovat, jenom prodávat. Jo, Sonže výhra. Nebo, no, teď už je to výhra. Vermančevič nic zatím neukázal, jako jo. Jenom tuto kartu. No nic. S Robloxem jsem neskončil teda ještě, bych vám řekl. S Robloxem jsme neskončili, ten dál pojede. Ale budeme se zabývat i tímhle týmem. Napište mi třeba do komentářů, co vás bude bavit víc. Jestli tohle nebo Roblox. Zatímco se koukám na můj kanál, tak máme 33 odběratelů, což vám moc děkuji, že jste mi dali odběr, protože bez vás bych neměl ani jeden. No jo. Hodně vás teda zajímají shorty než videa. Ale zkuste na tuto video aspoň dát 10 lajků, prosím. A hodně 30 zhlédnutí. Tohle video úplně rozdrťte. Úplně rozdrtit. Je 9. Už přesně 13 minut natáčíme toto video. Možná bude sestříhaný, jo. Takže. A teď jako doopravdy 13 minut. No. Tak to vypadá jako, že úplně nejsme geniální. Sice na 5. místě, ale ještě se to hodně může stát. Teď budu moc pod tlakem, jako docela. A až bude mít nový počítač, což bude i kvůli vám, že budu mít nový počítač, protože mi budete dávat odběry. Já se na to dopracuju, na ten lepší počítač. Budu mít FC24, ne FC25, protože to bude stát hodně, takže ještě 24. A uděláme tam kariéru prostě za nějaký klub. Budeme třeba strávit tam 10 sezon, 5 sezon za nějaký klub, budeme trénovat. Vytvoříme si tam vlastní postavu, za ním budeme hrát a tak prostě budeme dělat nějaké jiné věci. Takže kdo se na to těší? Nevím, napalte odběr, dílení, sledovanost, lajky, všechno prostě, co vás napadne na tomto kanále udělat. Komentáře, všechno. Takže, jo. Tím se teda držíme na 5. místě.
byli taky United FC. Tak to by mělo být derby, ale není. Ani to derby není, bohužel. A teď na 100. Tak nic to nám nepomohlo. To jsme možná spadli. Vyběhla baterie. No. Potřebujeme Leeds United hodně vylepšit, protože jako to a najde. Budu moc rád, když na tomhle videu bude aspoň 10 lajků, protože to by bylo moje nejlepší. Tak teď tam dáme nejhorší hráče na celém světě. Mančovič se vylepšil, ale ten je nejlepší, takže co tady ty děláš? Tady je obránce nějaký hrozný, tady ten třeba. Další nějaký hrozný obránce. Tady ten. Další nějaký špatný obránce. Tady ten. Schnilý nějaký záložník. Tady tenhle. Další schnilý záložník, další záložník, nějaký útočníky, úplně drváci. Takový obránce schnilý. No nejvíc. No tak. To klidně ať vypadám, to mi je úplně jedno, stejně bychom nevyhráli. Máme nejhorší tým. No, počkej, jak to, že jsme dostali takhle těžký tým. Jsme dostali úplně nadúpaný tým. West Ham United. Vypadli jsme, no aspoň, že tak. To mi moc nevadí teda, ale... Pořád 5. místo, kámo. My nestratíme. Já vám říkám, že my nestratíme. Tak. Si vezme tady Bohrác. S každým 2krát, no, hrajeme. No, jako úplně to nedáváme.
Máme jenom 12 000. No, nádhera. No, aspoň to jsme vyhráli. Teď nám 2 hráči odešli, což je v pohodě. No, mě zajímá, jak tohle půjde dál. Jenže pořád se prostě držíme na 5. místě. Teď musíme prostě vyhrát za každou okolnost. Jen s hrozným týmem úplně nedoufáme. Teda co 40, my máme 42,6. No, hráče se nám dali do pořádku všech. Úplně na 100 to dáme. Běmančovič bude muset rozvážet. My jsme lamplové. My jsme lamplové. My teď budeme muset hrát prostě jenom zápasy. Já stejně teď nemůžu vůbec nakupovat, takže já dělám jenom zápasy a dávám, že půjdou pryč. Tadyhle ten obránce, no. Prostě já na nic jiného neudělám. Než hrát zápasy.
jinak já nic neudělám jinýho. My se můžeme jenom modlit, že tuhle sezónu vyhrajeme a postoupíme. No, snad. Uvidíme se na konci téhle sezóny. Zatím čau. Dámy a pánové, máme konec sezóny a skončili jsme na krásném 5. místě. No. Takže GG. Obod. No nevadí. No. Takže jsme nepostoupili, ale to nevadí, protože příští rok postoupíme 100%. Já doufám, že vás tohle video bavilo. Pokud ano, dejte odběr, like, sdílet, všechno, sledovat. Já po vás chci, jestli jste tohle video dokoukali, tak jste fakt dobrý. A děkuji vám všem za podporu. Takže zatím čau a počkejte si na další sezónu kariéru za Leeds United. Zatím čau.